Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané 9, prázdný trojuhelník, a budeme pokračovat druhým cvičením. Otvírám druhé cvičení, hmm, porovnávání. Já si myslím, že když si přečtete zadání, tak ho zvládnete úplně s pohodou a samostatně. Takže prosím, přerušte video, vyřešte a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, hotovo. Přečetli jste. Napiš, menší, větší, rovná se. Tak a jdeme doplňovat. Porovnejte 9 a 4. Větší, takže 9 je větší než 4. 8, 9. 8 je menší než 9. Porovnejte 4 a 3. 4 je větší než 3. 9, 1. 9 je větší než 1. A teď už říkejte jenom větší, menší. 6 je větší než 5. 7 je větší než 5. Můžu i rychleji? 2 je menší než 9. 9 je větší než 7. Teď se můžete vystřídat, pokud jste ve třídě. 3 je větší než 0. 9 je větší než 6. Pozor, 5 rovná se 5. 3 je menší než 9. 6 je menší než 9. 9 rovná se 9. 9 je větší než 0. A? 4 je menší než 8. Podíváme se na řešení. Huh. Všude svítíme zeleně, takže jsme to nespletli. A co vy taky svítíte všude zeleně? Máte všechno bez chyby. Já si myslím, že ano.